vás mám takhle napřímo, že pum, hello, vítejte u nového videa. Další vlog z karantény. Ať se to nezdá, tak se toho změnilo poměrně dost. Můžeme začít tím, že mám konečně nějaký režim, který jsem si nastavila. A už ho tak držím měsíc, skoro. Já nevím, jestli je to tou rutinou nebo tím, že nejsem tak moc ve stresu, ale ta pleť je zase trošku lepší. Ty lidi na sociálních sítích mají místa, kde by jim drželi mobily, foťáky, všude to vždycky někam postaví, vždycky mají super úhel na fotky. Mně to tady všechno padá, jakmile to jenom ten foťák se toho dotkne, takže já jakoby nechápu. Používám tohle, korejská značka, používám ji asi 14 dní. Víte, co jsem vám vlastně zapomněla říct? Víte, co můžu udělat? To znamená, že jakoby můžu rukama všude na ten obličej, protože už nemám řasy. Vám přísahám, že na tom natáčení je nejhorší to, že prostě nevíte, jak máte postavit kameru. Druhý step k tomu, jak být lepší ráno, je okamžitě hned, jak vstanete, si ustlat postel. Hned, jak si ji ustlete, tak už se tam nebudete chtít tolik vracet. Ani ne tak jako vědomě, ale spíš tak jako podvědomě. Že prostě ustalete si postel, tak vás to k ní nebude ten celý den táhnout. Jak jsem mluvila teď o těch řasách. Každý večer, teď asi už týden, používám tady tenhle ten přípravek. Je to ricinový olej, který jste mi psali, že je na ten růst řas úplně jako nejlepší. Sice je to teprve týden, ale když se podívám jakoby takhle, tak tam vidím konečky, jak kdyby dorůstaly. Tohle je to z lékárny za 38 korun. Jste mi hodně radili tady tuhle věc na suchá místa, je to Infadolan. To taky z lékárny. Pomohlo mi to daleko víc než nějaký jako indulony. Já si dozjít něco malého k jídlu. A většinou před cvičením moc nejím, protože mi je potom strašně blbě. No a jdeme se podívat na tenhle ten balík. My nevím, co tam je. Nebo myslím si, že tam je jako ring light. Jestli v pozadí slyšíte nějaký hluk, tak je to prosím vás můj ledovač, který vyrábí ledy. Víte, co by mě zajímalo? Třídíte? Protože já jsem byla vždycky vychována v tom, že prostě všechno se musí třídit. Musím vynést smetí, mám tam toho opravdu hodně a chci na tu poštu. Na začátku dne jsme hned vymysleli plán, to je fajn. Jo, so. Pojďme si trošku popovídat o tom, jak teď cvičím a jak teď budu cvičit následujících pár týdnů asi určitě a proč a jestli mi to vyhovuje, co si myslím o návratech do fitka a tak. Dneska už třetím týdnem začínám cvičit podle Pamely Reif, což je německá fitness blogerka, která natáčí videa na YouTube. Teď v období karantény jich přidala za poslední měsíc 12 videí na ten YouTube, což jakoby I wish. Mi přijde, že za ty dva týdny opravdu vidím změny a celkově mi ty její workout plány si. Ty workouty má rozdělený na 4 takové jako fáze. Na začátečníky to je vždycky 20 minut, to pokud jste ještě předtím vůbec necvičili, tak je skvělý s tím začít. Potom intermediate, to jsou workouty na 30 minut, to jsou takový jako střední zátěž, 45-minutový, z čehož jeden je jako normální a druhý je fat burn, který je víc intenzivní. Já jsem já prostě se ráda challengeuju, takže já si dala úplně ten nejtěžší. Cvičím ho každý ráno, necvičím už večer jako dřív, jelikož ráno mi to vyhovuje daleko víc, ten den se mi nastartuje, je to pro mě lepší. Hodně se mě ptáte na to, jak začít cvičit. Prostě začněte, na tom není žádná věda, prostě začněte s něčím lehkým nebo s něčím jako dejte si nějakou challenge. Prostě začněte. Večer před cvičením si naplánujte, co budete další ráno cvičit nebo co budete další den cvičit. Tohle mě dneska čeká, takže já to tady mám všechno přidaný v playlistu, pustí se to za sebou, nemusím přepínat. Dám vám tady asi jenom úryvek z toho, jak cvičím, jelikož veškerý tyhle věci sdílím na můj Instagram, takže pokud mě tam nesledujete, tak můžete mě sledovat. Strašně moc z vás mi psalo, že jste začali cvičit díky mým Insta stories, čehož si strašně vážím. Že? Docvičeno. Ahoj všichni. Na závěr se trošku vždycky protáhnu, to protahování spíš jedu tak jako podle sebe. O čem bych si s váma chtěla popovídat je to, jak strašně změnila přístup k věcem v průběhu tady té karantény. Všechno dělám s větší jako precizností, protože na to mám čas. Když cvičím, tak cvičím opravdu pořádně, není to žádný jako odfláklý. Když se maluju, dělám to delší třeba dobu,
snažím se vychytat chyby. Když si chystám jídlo, tak už to není takový to, že prostě si chystám jídlo, jen si tak jako něco vemu, tak jak jsem třeba říkala minule. Začala jsem si chystat jídlo docela jako důkladně, ale je asi fakt, že jakmile zase to skončí a bude normální život, tak se vše vrátí ke starému. Začínám dost přemýšlet o tom, že investuju do nějaký jako lepší podložky, tahle je sice super, ale mám jí měsíc, drolí se tady a je taková, že si myslím, že brzo jako bude dohájet. Začít prostě celkově cvičit doma. To fitko je super, baví mě to, ale sežralo mi to prostě 3 hodiny, protože než jsem tam dojela, než jsem se převlíkla, než jsem si jako třeba odlíčila make-up. Mě tady to cvičení doma strašně vyhovuje v tom, fakt jako nikdo na mě za první nekouká. Pořád bojuju s tím, že na mě jako by v tom fitku koukají lidi. Ne, prostě mi to vyhovuje jako víc asi tady tohle. Tak jsme vždycky dělali v gymnastice a vždycky jsme museli mít kolena na zemi. Teď si jdu vysát pokoj, po každém cvičení se snažím vysát se pokoj. Hele, když už vás tu mám, tak prosím poraďte. Tady mám postel, tady je ten můj stoleček, který fakt používám, viděli jste ho minule, jak jsem ho tady rozbalovala. A tady mám prázdné místo a říkala jsem si, co sem dát, buď zrcadlo, nebo obraz, nebo televizi. Co myslíte? Obraz, zrcadlo, anebo televize? Já bych se vám pochlubit tady s tím křesílkem, který jsem vám taky ukazovala, že mi přišlo, myslím, na Instagramu. A podívejte, jak tady krásně sedí. V 17:30 mám call se svojí školou, ale s anglickým profesorem, jakože budeme mluvit angličtině, tak jsem z toho trošku nervózní. Lifehack! Chtěla jsem vám ukázat, proč tady mám tohleto. Prostě nám tady každý léto lezou mravenci, nevím, jak je to možné, když bydlíme úplně v nejvyšším patře, ale jako máme tady hodně balkónu, takže asi proto. Nechtěla jsem je zabít nějakýma těma chemickýma věcma, tak jsem si četla na internetu, jak jako je zastavit, aby sem nechodili prostě. A oni tam psali, že máte ty místa popepřit, že pepř je odhání a odpuzuje, takže jsem prostě tady nějaký ty lišty a ty věci, ze kterých oni by mohli se nějak dostat dovnitř, popepřila a už tady nalezou. Jdu na sebe napatlat 3 věci. První z nich je ten krém na ty ruce, ten ricinový olej. Jakože ta konzistence toho infadolanu mi není příjemná. Je to hodně, hodně mastná věc a není to tak smooth, jak třeba krém. Kdybyste si dávali, já nevím, jestli znáte Framicoin, tak to je prostě masička, kterou mi mamka vždycky dávala na bolístko. To vždycky tomu říkala kouzelná masička. A já si pamatuju, že vždycky, když jsem si něco udělala, tak vždycky jsem za ní šla a zeptala jsem se jí, mami, máme kouzelnou masičku? A já jsem nevěděla, že se to tenkrát jmenuje Framicoin a fakt jsem věřila tomu, že je prostě kouzelná ta masička. Já vždycky vidím prostě třeba Insta stories od holek a vždycky tam k tomu píšou. Já to nechápu, jak vždycky v tom ty holky vypadají tak hrozně hezky. A upřímně, já jsem v tom nikdy neviděla vypadat žádnou holku hezky. Jdu si lehnout na balkon. Já miluju každou věc té karanténě, tak jako prožívám, jako že prostě jdu vynést kožu, anebo že something big is happening. Já miluju, prostě začala jsem jíst tvaroh s ovocem a je to ta nejlepší věc. Teď mi vlastně došlo, že nikdo nekrájí mango takhle. Jenom já, všichni ho tak nějak hezky rozkrojí a jsou tam takové ty kostičky. Poslední dny se mi tady stalo hodně takových fuck-upů, který jakoby jsem nechápala, že se to všechno stalo jeden den. Ten ledováč mi nějakým způsobem se vylil. Potom jsem tady měla extrémně moc těch mravenců, to bylo ještě předtím, než jsem zjistila, že na ně funguje pep. Potom se nám porouchala voda a prostě nešla voda. A záchod mi protejkal. Tohle je můj OOTD. Teď koukám, jak je špinavý to zrcadlo, až se vrátím domů umí. Tady tohle je rouška od Martina Creepa, mi poslala. Dala bych vám tady písničky, který tady vždycky fouky jakože mega poslouchám. Ale autorský práva. Takže máte v popisku odkaz na můj Spotify playlist. Food haul, to jste u mě ještě neviděli. Jahody, vejčka. Dneska jsem se rozhodla, že zase budu péct, jo. Dneska to budou muffiny, prosím pěkně. Košičky na muffiny, roast beef, miluju roast beef. Tortilla, nachos, chips, opět banány. Mango, jsem závislá na mangu. Spoustu sojového mlíka. Jakože fakt spousta. Žerky. Ježíši Kriste, miluju žerky. Mouku. Tady tuhle tyčinku jsem si koupila jenom tak jako z nostalgie. Avokádo. 3 avokáda, jelikož byly ve slevě a já každý den jim půlku avokáda. Tak tady moje závislost, kterou jsem vám dávala na Instastories, že to teď jim furt. Přesní dávky. Tohle to se netváří jako přesní dávka, ale vlastně to je přesní. No vlastně není.
Aha, to není přesní dávka, to je smutý, ale já myslela, že to je jakoby smutý slash přesní dávka, ale je to vyloženě jenom smutý. Oh. Tak to jsem zklamaná. Moje další závislost, já prostě každý měsíc mám nějaký jídlo, který ho se přejím a potom už ho nemůžu zase půl roku ani vidět. Tentokrát je to tuňák. Mleté oříšky, sýr, další sýr, vanilkový cukr a vanilkový extrakt, protože v tom receptu bylo napsáno 1 tablespoon of vanilla a já nevěděla, jestli vanilkovýho cukru nebo vanilkovýho tady toho. Hele jo, já něco ukážu. Mně přijde, že už je tady ten byt tak strašně uklizený, že už jakoby fakt nevím, co mám uklízet. Teď s mamkou procházíme starý oblečení a našli jsme tam docela skvosty. Mamčiny noční košilky, podívejte. Takováhle noční košilka, to je jako hodně top. A já furt mám ty svoje tři, který furt nosím dokola furt peru. Tady tohle světlo. Prostě holky, neříkejte mi, že vždycky, když je golden hour, tak nejdete prostě takhle před to sluníčko, nevyfotíte x selfieček. A nebo když už se nefotíte, tak se aspoň na sebe koukáte, jak vypadáte v tomhle golden hour světle, protože prostě každá holka v tom vypadá hrozně krásně. It's time to do the cleaning. Mám tu nějaký lash booster, což by měl být jakoby primer pro podřasenku, ale tohle, což by měl být nějaký jako toner od té značky Cosrx, což je ta korejská značka, která mi docela vyhovuje. Řasenku, kterou mi doporučila mamka, to je divný mamka, že mi ukazuje, že mám prostě řasenku. Potom opět od té značky nějaký jako Acne Pimple Master Patch, což by měly být vyloženě na pupínky nějaký jako nálepky. Prej by ten pupínek měl vyschnout a zmizet, no to jsem taky zvědavá. A potom masku pod oči. To se přiznávám, že jsem viděla na Instagramu u všech, tak jsem prostě si říkala, je, to musím zkusit. Taky. Jo a ještě linky na oči. Prostě řasenka, linky, Anička 216 is back. Jsem ze sebe urobila člověka, namalovala jsem se, jdeme fotit fotku tady v těchto těch nádherných šatech. Já si připomínám, kdy bych měl maturitní plán, já jsem to. Asi nejhezčí šaty, co mám. Cause I don't know what you're looking for. Kde jsou ty časy, kdy jsem v popisku fotce na Instagramu dávala jenom emoji? Já si vždycky vyberu nějakou barvu na nějaký měsíc. A vím, že tahle ta barva je hodně taková jakoby podzimní. Viděla jsem ji zase někoho prostě na Instagramu. Tak jsem si ji koupila taky. Předtím jsem jela nude. Moje každodenní večeře a ještě se mi tady dělají. Vajíčka. Chlapec v prohovaném pyžamu. Druhé světové války. Všichni to hrozně všude doporučují. Už jsem se na to chtěla asi 10krát podívat a furt jsem se k tomu nedostala, tak jsem ráda, že to je teď televize. Well, ráda bych nějak jako ospravedlnila to, že je půlnoc a já jdu péct. Ale nevím jak, takže jdu péct. Já jsem tak jako ležela v posteli, říkám si, Netflix. Pustila jsem asi 4 filmy, jenomže já prostě jsem strašně náročný člověk a jakmile mě nebaví první 2 minuty filmu, tak na to nevydržím koukat. Takže jsem všechno vypla a říkám si, co budu dělat? Spát se mi nechce, takže... No aspoň si neholím hlavu nebo nebarvím hlavu. Jsem otevřela ten YouTube, How to make muffins a tady dole. 10 minute full body workout, well done, jakože jsem udělala workout a teď tu prostě pec muffiny o půlnoci. Mám asi 5 receptů, ze kterých budu čerpat. Tak nějak spíš to tak jako zmixuju všechno do jednoho. Nevím, co z toho bude. Toto. 2 banány, 2 vajíčka, 1 hrníček mouky, baking powder, honey, salt, cup water, vanilla. Hele, já to zase prostě namixuju tak nějak podle sebe. We will see. Koupila jsem si teď nedávno misku, protože jsem jednou pekla, tak jsem si říkala, určitě budu péct častěji, tak jsem si koupila takovouhle misku, ale nevím, k čemu ji budu používat, jelikož je až moc velká. Zatímco tady budu se snažit něco dělat, jsem si napsala nějaký jako TV shows nebo prostě něco, co mě na Netflixu za poslední dobu bavilo, co jsem reálně dokoukala. Viděla jsem seriál Kalifat, švédský seriál, který je o islámském státě a celkově jeho ideologii a o tom, jak džihadisté, stoupenci islámského státu nějakým způsobem se snaží získat co nejvíc příznivců právě v těch severských zemích. Není to dokument, není to nic jakoby podle skutečné události, ale spíš tak
tak jak to vlastně funguje, ale furt je to jenom seriál. Je to o Švédce, co se zamilovala právě do stoupence Islámského státu. Odstěhovala se do Sýrie, do Ráky. Myslela si, kdo ví, jak to bude prostě skvělý, co jí všechno naslibovali, a samozřejmě to bylo prostě hrozný. A ona se potom snaží dostat jako pryč od tam. Využívá svých kontaktů, který má právě v tom Švédsku. Snaží se dostat zpátky. No a dál vlastně jsem koukala na Next in Fashion, což je jediná reality show, na kterou jsem v posledních pár letech koukala, kromě třeba Superstar. Je to soutěž vlastně návrhářů, kteří mezi sebou soutěží ze začátku v týmech a vždycky mají v každém díle vytvořit nějaký jako look na modní přehlídku. Každý díl je na jiné téma, někdy mají prostě téma Met Gala, nejlepší sako, džínovina a takhle. V každém kole někdo vypadne a potom se oddělí a každý soutěží už sám za sebe. Hele, hážu to tam. Peanut butter nemám, takže 3 tablespoons honey. Jam. Fuj. Sůl. Dám tam javorový syrup, to je ideální. Je to kokos? Je to kokos. Já fakt nevím, co dělám. Trošku mandlí. To jsem dodala moc. Čtvrtku hrníčku vody. This is gonna be disaster. No a kypřící prášek. Tak, jej to bude hnusné. Wait, this is not the best way to do this shit. How am I supposed to do this? Hotovo, dávám test. Vypínám, no nevím. Tak, a na závěr tady mám ještě takovou tu hru, co jsem dělala minule. A dneska tady mám další 3. Koukněte se na minulý vlog, abyste pochopili, o co jde. Tak, tohohle má být slovo. Ír, vír. A proč? R je v I. V, R je vír, V. Já to vím. R, věr. A jo, věr. Když ono potom už je to hrozně lehký, jak přijdeš na to, jak to máš dělat. Rček, no tak to bude něco jako... Stor. Aha, tak nic. Ček, stovrček. Sto je nějakou římskou číslicí. D. Ale no, tam je taky někde. Moje tisíc. Mil. Co mil? Mil je jakože španělský tisíc. No. Nebo nějakým takovým jazykem. Cvrček. Ale já jsem si to myslela hned na začátku, jenom protože jsem viděla torček. Taky moc slov na rček není. Ještě jsem myslela krteček. Ještě se mohlo nějak udělat to ček jinak. Něco jako třeba česká vlajka. No ale bylo by to chytré, že? Napište do komentů. Co je toto? No. Prdel. Musíš vždycky učit ty písmena slov jako... Pudel. Pudl. Hele, to zvládnete. M plus M. Mam a T. Tu mám. Mám je u čeho? Mám je u T. Mám. Jedno a pro vás. Tak, tady máte med. Med. Čmed.